Takže čo lidi, já jsem Davide, vítám u dalšího videa. Počkejte chvilku. Tu jsem tady s Matesem. Čau. A dáme si smoothie challenge. A je tady ještě i Myško. Čau. Ta bude vzadu a bude nám podávat ingredience. Děkuju. Tady máme různě, různě ty svoje ingredience, co máme vzadu. Díky. Tady vědět toho budeme dávat. Tady máme ty ingredience, ty jísečky, které si budeme vylosovat. Do toho se... A do toho budeme plate. Jo. Hlavně. Tak to rozmixujeme za kamerou, stříhneme to a pak to dáme do tuhle, co musíme to vypít. To je prostě čas. Ale nedáme to asi celý, dáme tam půlku nebo tři čtvrtě toho. Radši čtvrtku, jo? Šetři, jo? Ne. Takže... Já na tohle co nejsem. Začneš? Takže... Ty jsi host, tak začneš, zavři oči. Ne, já nejsem host, ty jsi host. Tak začni si sám. Zavři si ty blbý oči. Jaký máš? Já nevím teďka. Co mám? Dělej, vezmi to, to máš. Přesní dávka. Oh, tak to bych nechtěl. Já mám žádnou tu lžičku. Ne? Počkej, vem lžičku rychle. Máš nám podávat přesně na no super. Takže tohle to bude moje, jo, toto vzadu. Tak ale napsal si listy. Ty musíš mít no, celou? Ne, jsi se zbláznil. Jenom jednou jakou tu mám příchuť? Jablko, to je celkem easy, jako. A ne. Musíme to. Kráska. Co si děláš srandu? No to je dobrý. Dobře, ještě si vybereš čipsy, ne? Tak, to jsme měli. Vidíte, takhle to vypadá. Tak, Maty, jo, přesně dávku máme pryč. Můžu? Chutná. Můžu? Furt jen stavím. Tak, zavři oči. Prosím. Prosím. Co je to? Vem to. Co tam máš? Já se kouknu. Meruníka. Oh yeah, mňam, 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 mňam. Východem to je nektárenka blázná. Tak, jo, zase můžeš potřebovat věci, které potřebujeme. Potřebujeme nůž? Na rozseknutí máte sobě hlavu. Ne, řeš mi nic na lince, jo. Neboj. Abych nerozseknul tebe. Tak, to se neboj. Kudlou. Na krét. Dělej. Půlku dělí tam dám, jo. To si děláš srandu, já půl. Hej, já nejsem žádný jedlík toho. A vydej mu tu pecku. Ne, s peckou. Ne, pecku nesním. Ani náhodou. On by potom nesně dobře nic. Ty vole, počkej. Šťáva, Mati. Mňam, mňam, mňam. Prdele. Ty jsi to pocákal, ty lístky. Ty No tak to už nesním, Davide. Ty jsi se v tom takhle hrabal. Dobrý. To nesním. To nesním. Mati, ty to je, jaký bys je radši? Je to. No že jo, já taky teda. Ještě si vybere brambůrky ne, a hodí se je do toho. Já si tady mám utěrku, takže ukážu vám, jak jsem to tady krásně rozdrobil. To je stračka. Hej kam, já to sežeru. Já jdu na druhou. Ty si to do toho dáš, kámo. Co dáváš, co dáváš? To dají croissant. Nice. Oh. Takovou dobrutku mám. Ale to si do toho musíš dát. Vidíte, to je takový. No, já tomu říkám prost, mám taková sušenka. Já mám prost. Toto voní, koková, příklad. Ty vole, to je rozčištěný. Lukáš. Lidi, vidíte to? To je to. Co to je? Ne, ale je to dobrý. To nebude s přesní dávkou dobrý, počkej. No. Zera nebude. No dobrý, to se schováme. Teď já jo. To mi dáš potom. Teď já jo. Lidi, jak to vypadá? Sračka. Teď já. Sračka. Já pardon. Nevyplo se nic. Já se kouknu, co jsem si vybral. Coca-Cola! No to si děláš! To... Počkej, ještě jednou, ty si to... Ne. Já jsem ti nevěřil, ještě jednou, zavři oči. Smaž. Brumík. Brumík. Tak to je ještě lepší, ne? Má to, měl, měl, měl. Dáme mu tomu hlavu, sekneme mu hlavu. Jo, jo. Tady máš nůž. Já už jsem si tady máš nůž. Jo. Jdem řazat. Usekne mu hlavu. Hej, koukej, ne, nechci. Vidíte lidi, prostě taková hlava brumíka. To je jak krev, ne? Máte ty dobaš mít to krev od toho. Sedni si. To je krev od toho brumíka, od ty palky. Hej, a co si tam musíme? Prosím, něco dobrý. Jo, a nejhorší jsou tam listy ze stromu. Jo. Co tam máme? Co si se vybral? Oreo sušenky. Ty máš samý dobrutky, já vím. Tam jsou dvě, nebo jednu. Můžu? Daro. Čekaj,
počkej, budeme šetřit, dáme tam jedno. No, počkej, ještě se to nedělá. Taro, věříš mi? Tohle vidíte? Taro, můžu? Můžu, Jaro? Čokoládový. Neukazuj to furt. No a to vidí, Taro, jak můžu? Můžeš. Ještě tam máme 10 ingrediencí. Co? Vanilka! Ne, vysočina. Co? To si děláš sran. Vanilka tam ani nevím. Vanilka. A já jsem to přečetl nějak špatně. Hej, ale to bude dobrý, ne? To bude. No. Maty, ty máš samý a to potom rozmícháme. Ne, to se rozmixuje do mixéru. No nič, cože, tak to nesním, kámo. Já se pak napiju, ne? Chodit kámo, se. To nesním. Papita. To po mně nechtěj, Dado. Já to mám vidět. Nechtěj to po mně. Hej, já tam vidím úplně ten nápis listy. Ne, já tam vidím úplně ten... Grill chips, mám bramburky. Ale ty jsi takhle koukal. Ne, Maty, takhle jsem byl. Ale tak... Nekecej, nekecej. To můžu udělat tuto. Já ti mám tam taky, já ti mám tam taky. Jo. Protože to bude mě ochutnat. Ale ty taky dva. Já dal ti dva. Ne, já jsem si to vyndal, já jsem tam tam pět. Ne. 4. Prosím tě, Maty, jsou to prčkové. Ale já jich si taky. Hej, ještě jeden. Poslední. Kámo, poslední bramburek. Poslední bramburek. Dobrý, podívej. Ty jsi tam dal dobrý. Měl dobrý. Ježíš, mi to furt padá, já si ho to nevypadám. Kámo, nevypadl se ti to? Dobře, ne? Ne, super. Ne, super. Komuž to běží, jak má. Hej, Nikola, takový vyžírač. Tak počka, další věcička, co tady máme, třeba... Ale teď jsem měla vybírat já. No, sorry. Takový. Ty jsi... Ještě tam máme kečup, hoštici. Jdu na to, Davide. Jdu kary, listy. Můžu ho, Niky? Coca-Cola, ne, kaštany a platkojí. Mám Coca-Cola, o. Ty jsi měla dva, takže znova. Jsi ale ne, mě se to připetlo, no, já jsem to měla takhle. Cože? Hej, to mi tam čajíš, mi tam nenalézt. Ne, co ne. Vítej. Je studená, vychlořená. O, tak to měl. Počkej. Já se potom ještě chci napít. Můžeš si nalej taky. Já ti to trochu přehnal. Můžeš si nalej. Ne, já nechci, to, se, to nemůžeš. Dívejte na to. Kuň, nedáme to pryč. Ty logo. Kámo, já to ne... Já to hned... Já to... Zase... Kaštany! Ne. Ale ty jsi zase byl takhle. Ale ne, ne, já jsem se nedíval, Maty. Dado. Máte si, co je? Dado. Hej, ty listy, já se jich strašně bojím. Kvěk tam na ně koukaj. Hořčice, listy, nudle a plátkový sír a kečup. Ty to jsou jak, co to je, tuto? Plátkový sír. A co je tuto? Můžu? Listy, nudle, hořčice, kečup a plátkový sír. Co tam mám? Cože? Nudle. Cože? Ne, prosím, ne. Jo, prosím, jo. Ne, prosím, ne. Ne, celý, Davide. Ne. Hej, kámo, ale to mi nerozmixuješ. Počkej, ty jsi měl teďka Coca-Colu. Teď mám být já, ne? Ale ne, já jsem ji měla až potom. Jo, já jsem si dal kaštany. Jsi si dal kaštany. Co to je, Vato? No, počkej, já si pochudnám. To je výborný, kámo. To je tvrdý, ale. O, mňam. Tady nedávaj mu to celý. To je jako bramburky. Dejte si lidi a mamam. Nech to, uzavřete to. Popatři, ještě jeden. Já jsem tam měla. A to tady nikde nero... Nebo. Jako kdybych to neřekl. A mi to tam taky spadlí teďka nějaký. Máš aspoň do bůdku. Co máš? Plátkový sír. Jo, kdy budeme mít ty listy, já ti to trošku zamíchám, jo? Počkej. Já se těch listů trošku bojím, jak to jsou úplně poslední. Jdu na to. Sakra, počkej, ne, já jsem tam jeden plátek. A mě taky, please. Dobře, oči. Ale ne, ještě ani to musím zvolat. To dám. Ne, tak si to zamíchej si. Zamíchej si to celý. A vyber něco. Co mám? Hořčice. Ne, prosím, Dado, prosím, ne. Prosím, Dado. Já mám buď rád, že nemáš ty listy posraný. Ale tam je ještě kečup, já jsem chtěl, co je to kečup? Pozor. Hej. Ale málo, Dado, málo, fuck. Hořčice do Coca-Coly. Ne, stačí, Davida. Podívejte, lidi, to bude úplně hnusný. Coca-Cola s hořčicí. Lidi, prosím, ne. To ne, to mi neuděláš, protože já ochutnám. Jo, kečup, takže ona, máte se zbyly listy. Nemáš kečup. Výborný. Ten kečup s těma kaštanama, čokoládama, výborný. Mňau. Tak, a Matý zkus.
To mi tam hezky hodím listíčky. Ale já si tam hodím... Počkej, už je tam máš. Takhle vypadá to máte s sebou. Hm. Víte, když to sundám ty listy. A takhle to vypadá to moje. A my to budeme rošlehat. Ty vole. A ty si taky za chvíli... Třeba můžeme... Ty to už natáčíme 10 minut. Krásno. OK, no, nejsme z toho úplně nadšený. Takže jestli bude někdo povídat, tak se připravte. Pardon. Pozor. Tady už bordel je. Podívejte. Jo. Podívejte se na počkej, to. Takhle to naklon. Je to fakt pochoutka. Takže a my si to teďka jdeme. Nikola, nemůžeš toho přidat někdy pryč. Zabírám si Němce. Tady mi líže nohy. Jakýho Němce, ty Němečku. Ty vole, to je tak hnusný. Hej, naber mi to taky, já to nemůžu nabrat. Davide, pak ti to nebude umět. Ale bude. To je tak hnusný, lidi, proč jsem tohle ten challenge dělal. Ty vole, mě to spadlo na prs, já se nechci olizovat. Ještě, že tady mám tu utěrku. Počkej, to potřebuji, Maty, a já potřebuji, abys to, to měl takhle nakloněn. Lidi, to je strašné. Nakloň mi to, takhle to drž nakloněn. Já můžu ochotnout. Kamo, ne, prosím, neuděláš mi to, že ne? Udělám. Ne, ty bogo. Tohle to v žádném případě nevypijem. To ne. To nedáme prostě, na to nemáme. Na to nemáme. Ej, ty bude, ten sýr je tam nejhorší. Já to hned vybleju. Jenom tak sýr. No dobrý. Tak ti to. Teď mě, prosím. Okay. Prosím, že... Já to nechci olizovat. Že ne, bože můj. A! Hej, to... já jsem se takhle, jako když to psa pryč. Ne, to tady nic nedělá. Jo, psa ven, říkáme. Zvejte se na to. Se možná omlouvám, že to vyráčíme třeba to, vidíte to? To je strašně, a ještě Motesovo. Ne, prosím. Moteson to možná bude mít víc. Maty, nakloň to zase. Můj bože. Hej Maty, ty máš doby. Hej, hlavně ten listík. Ne, ty mi tam nedávej, prosím, ne. Člověk se to takhle to usadí. To zlom doteklo. A už tě půjde vyndat. Aspoň máš. Maty, nakloň to víc nohem. No, ať je to ta sračka. Sebe se máš vodu. Počkej, já potřebuji tu druhou. Ne, co se tam dal? Ještě ten druhý listík. Ne, já listy nesnáším, Davide. Co nakloň to víc? Tu merunku jsme ti tam vůbec nedal. Hej, ty máš míň. Ale hovno s mákem. Hej, ty tam máš teďka nejvíc vody, nakloň to úplně hodně. Ty tam musím dát tu vodu. Ty vole. Plně. Taková hnusná. Dělej, nakloň to hodně. Ty vole. Hej, kamo, ne. Mám co je smutný challenge, lidi. Zkoušejte to doma. Jo, tady jste to taky na YouTube. Warning. Hele, omáčka. Ještě mi to dáváme. Omáčka. Co to je za omáčku? Co to je? Hej, vylej mi to tam. Hele. To co, my jsme v tom nic. Jo, my jsme v tom nic. Neřeš to, teďka jde. Teďka jdem řád. Teď jdem pít. Jo. Teď to nejhorší. Hej, počkej, na misku na blití, počkej chvilku. Tady je miska na blití. Ne, prosím, ne. Měl bych se chtěl blit. Jdeme na to. No zdraví! Na zdraví! Na zdraví! Tak to piješ? To nejde, nejde s tou pít. Dobrý, Davide. Ty jsi to ochutnal? Jak je to? Dobrý. Hej, já to nevypiju asi. Napij se. No ej, už to tam máš krok, pí. Jako, jestli budete blají. Olkni. Boj. Můžeš. Tak jde máte domů, no? Bla. Konec. Vůdňa. Kolub. To nejde. Dělej, dej mi napít. Konec! Konec! To nejde. Ale ty jsi si vyřízený. Ah, to je hnusný. Čau, laskavě. Čau!